dobrý, aby ten život tomu člověku, ať už jakýmkoliv způsobem, dával smysl. Já, jelikož ten vztah k přírodě mám, tak mi dává smysl se té přírodě věnovat, aby to tady zůstalo a byla i pro další generace. Zajímá nás vlastně, co v těch lesích dneska přežívá, jakým způsobem ta lidská činnost, ta lidská aktivita, tady stavění silnic, budování nových sídel v tom pralesek, tak jakým způsobem vlastně tohleto souvisí s výskytem zvířat. Pochopitelně, když člověk ta zvířata studuje, tak ať chce nebo nechce, tak se nemůže uzavřít před tím, jak ta zvířata, ty populace mizí, a vy asi nemáte jinou možnost, než začít se té ochraně přírody věnovat. Jinak ty zvířata přijdete. Les gens qui vivent autour des forêts et des aires protégées, ils dépendent directement des ressources venant totalement de la forêt. J'aimerais souhaiter qu'il y ait la création des activités alternatives pour que la population soit un peu consciente de l'impact qui serait néfaste sur la destruction de nos forêts. Já věřím, že všechny ty aktivity, které tady vytvářím, ať už já nebo kdokoliv jiný, co se zabývá ochranou přírody, a takže to všechno má smysl a že ten čas na to máme. A že dokud existují právě ty lidi, kteří se tím zabývají, tak je pořád vždycky nějaká naděje. Já jsem chtěl být nejprve populářem ve dvou letech, ve třech, a pak rovnou ochránářem přírody nebo člověkem, který se nějak zabývá zvířaty, krajinou, prostředím. A mám radost, že to vyšlo, že můžu předávat třeba zkušenosti z téhle části světa i dalším lidem, kteří by se sem chtěli do budoucna vypravit a dělat něco podobného nebo něco, co má s ochranou přírody také co do činění. Ty zvířata prostě mizejí z té země koule a jestli je prostě člověk chce ještě vidět, tak už nemůže čekat, tak prostě se jako musí sebrat a jet a zkusit něco udělat.